surfařů. Ale u vás už po pátý je, tak to si můžeme dát. Tak když už máme tu vymoženost mít v ubytování bar a shaker, no tak nemusíme pokaždý chodit na drinky do hospody nebo do baru. Chcete být opravdu šetrní k přírodě a přesto používat brčko? Čokoládová trubička, ideální. A funguje. Cashew daiquiri. Pineapple daiquiri, banana daiquiri. Yes, all types of fruit. Flor de caña, top quality rum. Yeah. What do you guys like? Pura vida. Oproti místům, na kterých jsme byli, je tohle rozhodně nejrušnější a večer to tady žije. Se musím Kostaričanům omluvit. Od té doby, co jsem natočil video, že tady nenarazíte na točený pivo, tak už mám asi pátý. Jak v Monteverde, tak teďko v Tamarindu. Je tady spousta hospod, kde mají točený. Jinak ta zem tady je naprosto spálená. Vůbec to nepřipomíná tropy. A je to proto, protože půl roku tady v té oblasti Tamarindo nespadne ani kapka. Je to nejsušší oblast Kostariky. A první déšť tady přijde až v květnu. Takže tyhle ty stromy potom zezelenají. Jinak jsou tohle období v únoru úplně suchý. A i tady u pláže je krajina vyschlá. Vypadá jak u nás v březnu. Čičko. Všude v okolí je spousta luxusních vil a ještě se tady staví, takže jich tady ještě spousta bude. Proto to tady taky je snad ještě dražší než Monteverde. V porovnání s místama, kde jsme byli, tak nejvíc.
Kostarice jsou 3 hlavní operátoři. Kelby, Movistar a Claro. Na doporučení chlapců z prvního ubytování jsme si vzali Movistar za kartu, kde máte 10 giga a nějaký volný minuty kolem 200. Jsme zaplatili 15 600 korun. Dá se to kdekoliv dobít za 4 giga za 5000 korun. Ale ty data tady a ten internet, to je totální katastrofa, to funguje jenom ve městě, v jakýchkoliv jiných oblastech nenačtete ani seznam, takže je to fakt k ničemu. Takže jste odkázaný na Wi-Fi a ne vždycky jsou dobrý. My jsme měli 2 ubytování, kde se nenačetlo skoro nic, takže to je taky důvod, proč jsem za 3 týdny neviděl jediný fotbal. Oficiální měnou Kostariky jsou kostarické koruny. 1 koruna je zhruba 29,5 kostarického korunu. Všechny ceny jsou tady ale uváděny i v dolarech a v dolarech se tady dá zaplatit úplně všechno. Tady pár příkladů, kolik jsme za vybrané věci zaplatili. To bylo 7 kapitol o Kostarice. Bylo to dobrý rozhodnutí, je to krásná země, s příjemnýma lidma. Že přestože se o Kostarice říká, že to je nejdražší země Střední Ameriky, tak se tady dá najít levnější ubytování, levnější doprava. A hlavně, tady bylo nejvíc zvířátek, co jsme kdy měli možnost vidět, v jakýkoliv zemi jsme byli. A to jsme projeli jenom pacifickou stranu. Takže se sem vlastně musíme vrátit, když jsme poznali i tu karibskou. Aby jsme nemuseli ze San Jose, tak letíme z druhého mezinárodního letiště z Kostariky, z Libérie. A tady není vůbec nikdo, to je miniaturní letiště a to snad i poletíme sami. To by bylo fajn.